Krasný rucha normálně. Trase, no to by se jak trasla v posteli, to je bez práce. Detail, Miroslava Střela. Nyní slovenský závodník. Ze Spišské Nové Vsi. Hra, dobré, ona vystřelila. Mami, musím taky hrát. No, Ale s Jirkou. chtěla na tu šťávičku, ne? Cílem. Když to má točit s mamkou, já se tady zastřílím, on se 10 teda na jednu dál a tam bude vítězná. Dělej, Jiří, děláš. Super, moc. Mami, můžu potom. Potom, hej. Jako Jiří se střelí. Ne, dostřílej, Laury, jo? 1-0 pro mě. Pak budeme hrát spolu, jo? Tak jo. A vydržíš, nebudeš učet? Ne. Ty budeš mít tu svoji a já budu mít To Jiří. se musíš zeptat. Já si svoji vemu A já se zeptám Jiří. a když ti nepůjčí, tak budu ti půjčovat tu strejdou, jo? To nepůjčí, protože vyhraje. Budeme se střídat. Ne. Ale jako potom Nemusíš na mě křičet, Laury, já nejsem důchodce. Jo, ale jako potom s Járem, víš? No, trefit, Mirko. Laura. No tu kanévku. Panévku, jako tu pixu. Hej. Jiří, ty mě zapomněl, No, takže jo. zkoušáš. Jak zkoušáš? No, dělej, vole. Nová láska Stružka. To si počkám, Co? ještě to. A čas. Nový obyvatele kruhu 195. Járo, Ano. kdy budeme udělat od těch hadek. Máš jednu to, hej. No dal jsem to, no. Tak ty vole, tak to já jsem žral. Járo. Kdy budeme udělat od těch hadek. Tak se starat o hady. Už nebudem dělat dneska nic o hadech. Ale já se u nehraju, mě to Jsme dělali o vaření, dělali o střílení, a už... ale o hadech mě to nebá, já nemám rád hady. peněz, ty vole. Ale jako jak se o ně starat, aby nás neotrávili. Víš? Jako když jak zasyčí, aby věděli, co, jak se o ně starat, víš? Aby jich neotrávili. Můžeme? Kristro? Ale ono byla krtičina na paráši. Můžeme? Já Můžeme, mám taky, Járo? máš jednu, jo? To byl stop, ale. Jo, okej, stop. Tak máš No, dva bylo. zo 4. Já mám No, dělám videa. Taká spokojená se sousedem, vidíte? Priatelia. Já do toho chtěl být doma. A proč mám No. kostřelilo, když měl Jiří? Proč? No. Mami! Ale zabila. 4 zo 4. Máš 2. Kdo vyhrává? Já. On vždycky vyhrává. Nemůžu. Ale u tebe vyhraju asi já. Jirko, jo, hele. To je Já to 4 umím. body, jo. A nebo jak si dělat na švihadle. Budu. Ty na to. Takže máš 2. Ale to